Já to odsteltuju, ale to zapomněl. To je taky nápad, no, ty můžeš hrát plížící se chce jak. Mě bys mě zajímalo, jako proč tam než takhle blbne. A ne, nebudeme dělat to, co minule, že budu mířit mezerníkem. Ne. Ne. Tak já budu mířit za tebe a ty budeš doufat, že ti půjde střílet, jo? A ty budeš střílet a já budeš mířit myší. To taky nápad, ne? Já budu mít pravý tlačítko, ty levý. A jo. Skvělá doba na výměnu filtru. Že jo? A jo. To víš, Artyom je takový multifunkční chlapec. Bartom. Ale problém těch her, jak je všechno šedý, je, že fakticky to splývá dohromady. Nevidíš, no, co to je. Takový prank, víš? Jsem Miller určitě pěkně leknul. Teď sejmeš Millera. To je takový ten praktický žertík, když si s někou vystřelíš tím, že mu prostřelíš hlavu. No. Víš co, praktický žertík. Nic jo, víc, jo, nic míň. Praktický. Fazole. Barva. Fazole v komatu. Soudím, že podle toho víka v tom bude červená barva. V Rusku nedělal bych se. Ve skutečnosti tam bude krev mrtvých nepřátel. Nebo naopak mrtvých přátel. Takou jak červený barvivo v sobě má nějaký ty rozomletý brouky. Jo. Tak v Rusku v tom mají rozomletý lidi, no. Tak. Zase Arťa dejká tohle tišku. To je ta tubera. Ono hodil ty pece. Já myslím toho člověka. No já taky, já jsem tak trošku doufal. Ne, to by bylo moc to. Moc násilný. Tak se zabije sám, no teď. Ten to vyhrál, no. Nezabije mě, tš, na koleji. Ježiš, nebude tam skákat, že ne? Jako to, že ten dělník skočil pod vlak, to je palec na... Já jsem chvilku měl pocvětí. Já taky. Kdyby se mrdnul hlavou do stěny to, ty lokomotivy. No jako to oni tyhle hrdinský skutky, no většinou by to dopadlo tak, že ten hrdina by byl metodem jenom z toho nárazu. Kdyby se ani nechytil za tu tyč, by mu sklouzla ruka. Ale Arťa, jo, Arťa je dobrý. Nebo víš co, když spadají třeba... Na to jsou moc třeba, blízko! Jsou? Ale třeba když je v těch akčních scénách, že třeba skáčou na nějakou tyč a ty se zachytěj, ti by si tak urvali tu ruku. Jo, na mě když padají třeba 8 pater. My tam zůstali zavěšen ty ruce. A pak by byl záběr na to tělo dole, na který by ta ruka potom komedicky dopadla. Asi jo, no. Ježišmarja, neřeš sabotéry. No ne, oni jsou sabotéři. No ale, ať to neřeší. Ty by přežili výbuch lokomotivy do tohle. Ale on to je vůdce. On vůdcuje. Roste mu knírek. Мы стоим Зима, сотни так... километров от Москвы. Мне не нападло. Зима софт. Стоим и проверяем дозиметры, потому что все они показывают почти нормальный фон, будто сговорились. Но эта потрясающая новость никого особо не радует. Ребята не понимают, что делать дальше. Как это сыграло, так тому дава добрую атмосферу. И надеюсь, что командир... No, tak asi toho loadingu bych to ještě chápal, no, ale kdekoliv jinde tam, nevím. V těch tak víš co, když tam bude akční scéna a teď 2 FPS? To ty určitě neznáš. Ne. 108 kiláků. Víš co, to je prakticky vzdálenost z normálního ruského města na konec a začátek. Z jednoho okraje města na druhej. No, tak je ruka. Artyomova. Ty tak nejdřív všechny zjebe a pak proč protáhlí ksichty, no tak... Je to idiot, no vidíš to, sám to můžeš číst. Artyom pěkně kreslí. Podívej se na to herní menu. Ono to je česky. Je no. No. Jak? Jo, víš co to bude? To je tvůj briefing. Jo. To je Miller. Asi jo.
Tak má to jako francouzský malíř. Почему они стреляли в тебя? Лемиллер. Объясни, наконец, хоть что-нибудь. Хорошо. Хорошо. Война. Ну так повидай. То есть как это не? Ten jeho barev vypadá jako takový ty modrý UN barety. Jo, UN jednotky, no. Se mi líbí taky, že Miller vypadá v každém krautfilmě jinak, ale úplně, úplně. Ana ještě jako relativně, když zavřeš obě oči, jako jo, ale... Takový ten pštros style, jo. Ale on má falešní nohy. Má? Když se na to šel Latána. Ale nekončilo náhodou předchozí metro tím, že se Artyom vyhodil do luftu? Záleželo na konci, no. Ono to nebylo tak úplně jako vyhození do luftu. A raňše skazať bylo nelzia? No mu tam právě, pokud si měl hodně těch pozitivních tý karmy, pozitivních, tak ten malej temnej sráč tě zachránil. Jo, tak to jsem neměl. Já vím, ty jsi ho neměl rád. Neměl, no. Je, cokoliv řeknu, zemřu. A ty, jakožto člověk, co by děti vázal k topení, jako Miller váže Artyoma, mě překvapuje, že ty jsi ho rád měl. Tak to nebylo klasický dítě, no. Jo, takže pokud to je mimozemský dítě z jiný dimenze, tak to je v pořádku. Jo, jo, jo. Dobrý. Ty mě zachránil Artyoma. Jo, no. Nemyslím si, že Artyom si to úplně zasloužil. Teď bysme neměli Betro. Áňa toho má teda pěkně plný zuby, ale... Тут и трибунал мне нужен. Se mě líbí, дороги домой на мне. Jak jenom ty ostatní. Раз так. Víš, jak se žijí, víš, jak jsi někdy byl u kamaráda a ten se začal hádat s jeho rodičima, tak jsi tam jenom seděl a hladil psa. To je ono, tak si připadají teďka ti ostatní. No jo, no, tak co mají dělat, že jo? No to je prostě zkazky. Počkej, ale... Ten to úplně zabalil, ten má to nejlepší řešení. Ani svoji zájemci. I što za kavček? Archa, to byla Vestal, krovi. Ojeje, kryptický Miller, bacha na to. To, že když domluváš plány, tak není nic nejlepšího, než říkat, že všechno se dozvíš, až tam dojdeš. Tak to platilo od nepaměti. První světová válka, druhá světová válka. Ta třetí, o který se nemluví. Jaký zase nepřítel, ty vole, on je paranoid. Naťák, přestaň, okej, okay? On žije v krutém světě. Já taky. On to je velký chlapec s velkýma problémama. To je fakt. Jo, aha, my máme ovládat. Yeah. Aha, my máme... Tak ovládej. Tak my celou dobu máme ladit, jo. A my se toho tady řešíme nějaké rodinný problémy, to je úžasný. Tak ale to je taky důležitý. Tak jaký číslo se ti líbí, Raťák? 22. To tam není. Tak dej 30. No, 30. Tak 31. To je 32. Tak 29. Já už to nejde. Hej vy dva, můžete přestát, já se musím soustředit. Přesně, neslyšíme šum. To je... Hele, už to zelenalo. No, to bude někde tady. No, hele, máme to. Museli vyndat baterky ze všech kolimátorů, jenom aby je mohli dát do rádia. Ale oni do toho furt kecaj. No, konečně si to někdo všiml. Všichni držte huby a poslouchejte. Aňo, nemusíš to přehrávat. Hele, Miller dělá, že se umí orientovat v mapě. Aňa na to má vhodnou reakci. Hele, on má stejný kulík jako ten chlápek, co tam na začátku ležel mrtvej. Úplně stejný není. Dobře, no. Tak si trhni, Raťák. Kde je ten Dejermark?
Počkej, teď mluvím já. To je ta čepice mňavých před objednávkám na JRCčku. Jinak Áně zmrznou uši. Kde mimochodem ta hra původně byla ve Steamu. Pustý. Ale... A pak nebyla. Víš co, tak vychází to na Steamu za rok. Kde? Ale pak ty kopie, co vyšly, tak měly tu Steam nálepku přelepenou. Ano. Protože víš co, takhle to dělají profi. Tak. Ježiš, ty naivní debil. Já myslím, že Miller si prostě potřebuje lehnout na chvilku. Na delší chvilku. No, jasně, takže oni někam dojedou, kde to bude úplně super a tak. Víš co, začínám se ztotožovat s Jeremiášem. Oni ho sem navlíkli, on sem nechtěl a teďka musí trpět. Co to dělaj? No to nechtějí vědět. Tam to vypouští ten špinavý olej z toho vlaku, ne? Nechtějí vědět, že... vypadá? No, vypadá to tak. Nechtějí vědět, že tolik tekutiny nabrali. To víš, to ten Jarmák, to on už to nevydržel, takže... Víš, co by mě zajímalo, kolik na takovým běžným, na takových běžných kolištích je hoven. Protože vlaky mají, jo, vlaky mají ty zákony v sobě. Jo, jenom takový to na tu nožku. No. Je na to šlápneš a... A vidíš tam ty koleje, jak se to hýbe, protože to je úplně otevřený. Jo, kdyby ti do tohohle záchodu spadl mobil. Vem si, kdyby někdo na těch kolejích něco opravoval. Čo, půjde vlak, že jo, ty seš napravo a najednou. Mluvíš z vlastní zkušenosti? Ne. By byl pěkně na hovno. No doslova, no. Ach jo, fuj. A je, mapy a daťák, no jo. Tak mám jo. Tak jen do toho. Ačko, Dčko. Kobět. To bylo lehký. Taky většinou, když se dívám na mapu, tak mě se mě zatmí před očima, no. Amorův šíp. Od nějakého zasraného zmrda. Чихам? Okay. А, добрый. После долгих лет в подземелье. Воздух поверхности казался нам невыразимо свежим. Это на чем всегда сомнило то прадло, да? Но эйфория, в которой пребывал Ихараш, объяснялась не этим. У нашего путешествия появилась настоящая цель. Ее дал нам сигнал из правительства бункера на Урале. 20 лет мы считали, что нет больше ни правительства, ни президента. Tak mě do metru, mě do vesklapě, že? Já jsem to chtěl říct, ale ty jsi byl rychlejší. 760 kilometrů. Teda 770. Čísla jsou těžký, OK? Zdeníka trošky naší země jsou podle Millera pod nepřátelskou... Já ti nevím, no. Podle mě tyhle hry jsou jenom vždycky o tom, že hledáš nějakou naději. Jenom aby ses dozvěděl, že lepší už to stejně nebude a máš se prostě smířit s tím, co máš. Nejenom, že lepší už to nebude, ale že všude, kam přijedou nově, to je ještě horší. Ať už jejich vinou nebo vinou ostatních. No a nebo taková kombinace, že jo. Oni vlastně zavinějí, že to ti ostatní jako vyhrotějí, no. Se mi líbí v rohu most. Ten vykřičník tam tak tomu jako, dodává. Když se podíváš na ten obrázek načítací tam vlevo nahoře, tak ono to je asi docela trefný, no. Tak je to most, no. Jenom koukám teďka, mám kurzor? Nemám. Jenom na ten čtvereček, co tam nakreslili. Ten kobět. Kobět. 18 trojúhelníčků. Je tam to hodně, no. Je to, jako je to pěkný, no, tam mapa. Počkejte, jsou i data. Takže mezi tou první a druhou byl den a potom, ježíš, 2 týdny. To je hezký. Hmm. 2 týdny no, ve vlaku versus 20 let v metru. Počkej, únor je ale zkrácený. Ježíš.
Ne, ale máš pravdu, 2 týdny. Ježiš, no, ježiš. Ale každý čtvrtý rok není. Není, no. Ale furt je, protože furt má míň dnů než normální měsíc, když není zkrácenej. Ano, to je takový mindfuck. Ty lidi, co mají narozeniny 29. února, to teda schytali od života pěkně. Těm už hned život do začátku řekl, že to nebudou mít jednoduchý. Těm už život od začátku nas. Tak. Au. Kvalitní framerate? Tak zase můžeš obdivovat tu píli a péči, co do toho vložili, že jo? Mhm, hra běží na PowerPoint engineu. Ale na tom starším, na tom lepším. Artyome, podívej, krásný běžný FPS. Kde o to, co v ní je, že? No, to nechceš vědět, protože Jermák s tím má něco společného. Snad ti něco mrazem neupadlo, drahoušku. To bylo vtipné. Cože, já jsem tě neposlouchal. Tam Anja říkala, že doufám, že tím mrazem něco neupadlo. To bylo takový vtip. Jo, jako tamto. Nos. Nos, no, já si myslím, no. Taková krásná, plynulá hra, daťák. Jak to budeme hrát? Tak, tak hezky se hejbe. To je blbý, no. To jsme nedomysleli trošku. Uch ty, kostěr! Tak tohle bylo Metro Exodus, my se s váma loučíme. Tahle hra byla nějaká krátká, člověče, ale víš, co stála za to? Jo, tak, ale bylo to akční. Já už chci ten zatracený batok, to je jediná věc, po který já toužím. Musím přestaň se sekat. Ježiši Kriste. Štěpáne, počkej. Dobrý. Štěpo, teď řešíme důležitý věci. Podívej se na tu vodu. Co tam teče po tom vlaku? Naťák, jako tak jdeš na můstek nebo ne? Mají to hezký, mám jít já, jo? No, tak běž. Tak jo. Tady nemusí střílet, takže to je v pohodě. No, nemohl bych, no. Já můžu. Jsi v pořádku, nejsem. Je to zlý, Millere, je to zlý. Je to zlý, nemůžu střílet, no. Ježíš, co je komu Millere, jako takový ten člověk. Co v armádě už není 40 let, ale každý ráno se pořád oblíká do uniformy. Přesně. A každý ráno v koupelně salutu. Tak. Sám sobě, protože nikdo na tyho maníry už nemá náladu. No, ale počkej, když už zasalutuje on jako regulérně, pak se podívá dolů a schválně, jestli i ten druhej. Mini Miller. Ježiš, nikoho nezajímá vesnice ani kostel na vodě. To je to z traileru! Jo, tam jsou ti fanatici. Cože? No, ti... YouTube komentátoristi. No, taky no. A teď je to jedno, teď je to všechno stejný. Všechno to je jedno, brdo. Bůh si je přebere. Sperto! Daťák, našli jsme klíče ke království. Zmači alt. Alt. To je ono. To je ono, chlape. Netuším, na co se dívám, ale jsem rád, že to mám. Otevíraj se nám netušený možnosti. Stěpa, Damir, stavím perimetr. Aha. Hele, dokonce má tušky. Podařilo se ti někdy nějakou tušku vypsat až do konce, aniž bys ji ztratil? Ne. To je dobře. Já jsem se i snažil, ale ne. To je jako vždycky ta tubička jeleního loje. Tam já nepoužívám. No, mně to je jasný, Barbare. No, tak víš co. Ne, všichni můžeme být tak geneticky nezávadní, okej? Můžu? Můžeš se přesadívat na tu mapu. Můžu? Nemůžu. Otočím. Tady už ne. A tady jo. Počkej, otoč to ještě. A tady ne. Podívej se na tu propisku, víš jaký to jsou? Takový ten za dvě koruny, co se... Tak. Ty skurvený jednorázovky. Ty nejmizernější.
Ty, co by takhle v metru nepřežili ani Vánek. Přesně, ale víš co, to ti popraská, nepíše to ani, když je to no... Ne, tak ještě když je to starý. No oni do toho nedávají náplň, víš. No oni do toho dávají vodu. Oni ti prodávají prázdnou. Já jsem myslel, že ti... Patoch! Já jsem myslel, že ti podává židli. A tak třeba to je židle, no. Já nechci. Běž napravo, nechodíš ven. Ne, tam za ty schody, no. A tam je jenom Jerma. Běž za ním. A moc ho neštvi, nebo tě hodí do pece. Ježiš, kam to leze? On tam spad sandwich. Chemikálie je kožalka, jo. Zmáči tabulátor, podrž tabulátor, udělej to pro mě. Let's go, daťák. OK. Ty to můžeš rozebrat, rozeber všechny filtry a lékárničky, co máme. OK, lehkej grip, daťák. Zase překladatel nevěděl jak. Můžeš kliknout na ten druhej? Železný zaměřovač. Iron sighty, no. A to je ten samej, to je akorát zvýrazněný. Kríza, Tom. To Karel si musí říkat, co to tam ten idiot Artyom dělá před ním. Hele, tam je něco novýho asi. Jo. Normální tlumič, tak tlumič chci. A počkej, jenom klikni na to, co máš. Jo. Koulimátor. Nemůžeš to rozebrat na součástky. Bubínek na tři náboje, no. Tak tam asi budou potom větší, že jo, bubínky. Mm-hmm. A když půjdeš na to kraftění? No. Jo, a? Tohle mě zajímalo. Vykrafti plechovky. Jo, když je rozebereš, tak dostaneš jednu součástku a nula chemikálií. Ale když chceš vyrobit, no, tak potřebuješ pět součástek. To je zlodějna. Kolik stojí aptěčka? 20 chemikálií. Ty jsou drahý, no. Jo, jasně, já si myslím, že v batohu si budeš moct asi dělat jenom nějaký základní věci. A pak na těch stolech něco komplexnějšího. To asi bylo blbý, kdyby si třeba mohl v batohu vykraftit opty. Stranný blokpost tetet. Z gavna i palok. Ale takový je MacGyver. Ne očiň-to oni byli na soldát, pochože, a? Na regulárnou armii. Nestřílej, Áňu. Dědy jaký-to. Já jsem to udělat nechtěl, ale... Asterožno tam. Já se těším, až v metru 2038, nebo jaký bude to další, budeš muset hledat baterky do kolimátoru. Tam budeš Millerovi v noci rozebírat hodinky a brát mu z toho ty baterky. Chudák potom nebude vědět, kdy si má vzít prášky. Mě by začal, kdyby šlo mířit. Nechceš to nějak moc? Nemůžu. Můžu. Nemůžu. Můžu. Zajímavý. Jsi nějak moc vybíravej, ne? A tak. Podle mě ty musíš myší nějak vyjíždět mimo to okno, nebo já nevím. A teď je to ve full screenu. Abys nebyl ty. To si piš. Hele, mně stačí málo k radosti. Jako... Třeba vidět říct, tebe, jak trpíš. Musím říct, že to prostředí je extrémně pěkný. Jo, tohle mě připomíná domov. To nemělo být vtipný. Takhle to vypadá na polích za barákem. Projdi ten přívěs. Lutuj, to je jako Diablo. Jak to byla baterka? F-ko. F. F jako v baterka. Faterka. F jako fiť, kurva. Hele, počkej. To je nedávno ožraný. Někdo tady se zrádí. Zase Miller. Ano, proč máš krvavou hubu? Ježiš, tak že jsem tam víš, lezl. Artyome. Já jsem tam lezl, už zase musí mektat. Artyom ani nekouká, co to bere, on to bere. Bere to všechno. Jako kdyby nebylo zítřka, vej daťák. Chápeš, protože je apokalypsa. Chemikálie. Kolik jich ti to dalo? Otevři batoh. Málo. Asi jenom jednu, viď? Já nevím právě. 11. Ale já už jsem bral nějaký tam. Ne, když jsi byl v tom, jo, asi ono. Ale když jsme se naposledy dívali ve vlaku, tak z něho 0-0. Třel ho. Nechci. Na mě neskočí. Hmm. No, vidíš. Chudák unavenej. Výjimečně mi to vyšlo. No jinak by tam byl ten quick time event. Event pana Rychlíka. Rychločasová akce. Áňa, ta už je tam za humnama. Áňa se s tím nes...
hele, tvoje francouzská vlajka. Dádlo. Tohle nosíš kolem sebe. Aťák, kdybys mě viděl, tak ti ukážu prostředníček. Já jsem čekal, že jdeš něco jinýho. Od toho je tady jarmark. Ach jo. Co ta Lada Niva tady má, to v sobě něco? Má spoustu špíny. A, hele. Artiome, šetři trošku kalorie, chlape. Velký hovno. Ne, všichni jsou tak zvýhodnění jako já. No, jak v čem zvýhodnění? Počkej, tady je na autobus. Musím říct, že tohle je zatím ta nejrealističtější vypadající vesnice v jakýkoliv videohře, co jsem kdy viděl. Tímhle jezdíš do města, že jo? Já vím, že ty jako Pražák si traktor ani nikdy neviděl, jo, ale... Budeš se divit, ale viděl. Dokonce jsem v něm několikrát... Když zrovna stávkovali MHDčka, jo? Co bych dělal, kdyby mě nějaká bestie sežrala manžel? Týden bych se radoval. Pak, tam jsou bioluminescentní houby. Nejsou. Co? Koke. Já to můžu podlíst. Koke, tam napravo. No jo. Tak já vemu. Ježiš, 5 FPS. No to jsem měl i já, takže to nebyl jenom pár sek. Já jsem myslel, že to byl nějaký collectible. Vypadalo to tak. Že jo, no. Yeah. Podles the game. To ti tam někdo hodí cihlu na hlavu. Nebo něco... Jako takový ten vtípek, praktický. Ježíši Kriste, ty boj zbí... No jo, Artiom. To je ono, jako malej. Na co přijde, to sebere. A tak když mu to pomáhá... Asi jo, no. Asi proti guláši žádnej destilát. Když putát. Když putát. To není kolektibl, ne? Předstírej, že umíš číst. To je babičkovský hubrus. Je. Že jo? Já si myslím. Žena se babičkou stane v tom momentě, kdy má prázdnou pixlu od sušenek, ve který si uchovává svoje šicí nástroje. Nebo zuby. Ty jsou většinou ve skleničce. Kolik by ti někdo musel zaplatit, abys vypil tu vodu? Z té skleničky po zubech. A ne, to bych neudělal. To by bylo prokletý video, co? To bych neudělal, já mám svoji hrdost. Ani za dvacku? Nasadil jsi to vysoko. Že jo, tak já si myslím, že takový velký úkon. Jednou se jeden tenhle prvít otočí a jo. Nebude mrtvej. A kousne mě do prdele. Potřebuji lidi v postapokalypse prdel? Tak. Jarmalky docela využívá. Ale tu cizí. Jako, já jsem to nechtěl říkat takhle na ostro, ale jako pravdu máš. Na ostro chodí, no. Tak jako to není nutně, ale ze svý volby, že jo? Ono toho spodního prádla moc takhle v apokalypse nenajde, že jo? Všichni se zesrali strachy hned ten první den. Tak udělá ze dřeva, ne? Z kanibutky.